Dnešní odpoledne se řešila celá ta brová hra. Než však došlo k tomuto finále, museli od díly projít několika stanovišti, kde museli řešit logické hadanky. Jednou z nich byl případ mechanoida, který hlídal vstup do podzemí. Nejzabavnější stanoviště naopak byla tancující stonožka. Poznejte hru a zahrajte si s protivníkem, tak by asi zněla ze dalšího stanoviště. Další stanoviště by se pak mohlo jmenovat Nepokradeš. Hádankář pak prověřil logiku. Zatímco jeden z oddílů dal 8 hádanek s 8, jiný pak měl velké problémy. A to už jsme ve finále dnešního dne, kdy se tancující stonožka vrhá do víru boje. Další přátelský boj probíhal na fotbalovém hřišti, vyhrály děti proti vedoucím. Stonožka se vrátila ještě jednou při večerním nástupu.